Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Tentokrát to bude na asi docela atypický stroj, každopádně to bude na T28 prototype. Juknem do Tech 3, podíváme se, kde tento stroj je. Nachází se teda v té linii na E4. Je to vlastně linie amerických TDček disponující věží, která se vlastně rozděluje tady z té 82 na M8, pak na bývalou T49, nově přejmenovanou 67. Docela rychlý brutální beast, to se mi platí o Hellcatovi. T25-2 stroj s brutálním DPMkem a celku slušným turret armorem. No a T28 prototype je pomalá svině, která sem tam něco odinga, ale díky té věži a tomu dělu se s tím dá opravdu dost pěkně nastřílet. Když jsme do toho děla, se podíváme, je to desítkový dělo, 120mm 248 APP, ne 297 APC, pene 60 HP, ne. Penetrace je víc než dost, proti devítkám není vůbec žádný problém. A i APčkama jste schopni párat, třeba S5 do vany a takhle, přece to je desítkový dělo a kdyby vám něco nestačilo, tak těch 300 mm na těch APCrkách je opravdu dost. A průměrná damage je teda normální, je to 120mm dělo, tím pádem je 400 a pak 515, jako je americký standard u 120, tam je to trošku zvýšené na 515 z 500, takže tak. Ty Hčka se dají používat na zadky tanků, případně jako ty RUčka a takovýhle věci. Ono, když tím štípnete třeba do špice za 500, 600, tak jako ono ho to zabolí. Co se týče disperze 0,36 necelých, to dělo je docela přesný. Po doměření, ovšem to doměření trvá dlouho, je to 4,5 sekundy z maximálního kruhu, takže někde kolem 2,5 až 3 sekund, to bude ty 2,5 sekundy zní docela legitimně. Co se týče tohoto stroje, armor profilu, tak určitě víte, že T28 je docela beast, co se týče pancíře. 28 prototype není takovej beast, ale přece je nějakým pancířem disponuje. Když se na to podíváme nominálně, tak tady máme na podvozku 203, bohužel to je takřka rovný, vidíte, že tady není skoro žádný úhel a na bocích a na zadku je pak 50, takže třeba sem, to jde právě proti těma hečkama, to protiáka, to samý sem do boku. Ten bok je hrozně velký a doporučuji se s tím strojem neúhlovat, protože ty boky se dají strašně snadno probít a všechno, co má nad 150 mm, tlustý dělo, tak vás tam prorve automaticky. Ta věž má taky 203 mm, na boku potom 127, pokud se nepletu, ano, a na zadku 101. Ten zadek té věže může paradoxně ocinkat, protože tady ten prostor, kde je těch 101, je docela malý, a pak tady jsou velký úhly, takhle, tady, takže tam to může ocinkat ty boky té věže, tady je. Pak se podíváme do Armor Viewer, ale tady můžeme kolem 150 a ten předek. Ta věž jde probít úplně v pohodě semka do těch takzvaných cheeks vedle toho mantletu, ale pak tyhle ty části to už jsou autobounce, protože tady je sklopení ve dvou rovinách a je to opravdu silný. Když jsme u té výdrže, jak se podíváme taky na HP, je 1150 HP, T28 má rovněž 1150 HP. Když se vás odchytne třeba AMX 520, tak si vás během 5 sekund vypne, pokud vás probije, což není problém s jeho goldama. A celkově jste třeba na soustřel od dvou Isun, nebo dvou Borisů, nebo čehokoliv takového. Ty HP určitě jsou docela problém. Kdybych byl třeba jako, nevím, 1300, tak by to nevadilo, abyste aspoň nebyli na ten soustřel, případně na zásobník, ať už od defa, nebo právě od těch devítek, ale co se dá dělat. Tento stroj je hodně pomalý, jak vidíte na procentuální hodnotě maneuverability, tak tento stroj disponuje maximální rychlostí 20 km za hodinu, to je opravdu hodně málo. 30 stupňů rychlost otáčení podvozku, 22 stupňů otáčení věže, to znamená, že se za 7 sekund, 7 a kousek sekundy se otočíte dělem kolem své osy. A pak ještě zmíním, ta věž není plně otočená. Jak si spoustu lidí myslí, já jsem to třeba zjistil až při nějaké 120. bitvě, kdy jsem kvůli tomu umřel, že jsem neotočil věž, a to protože ten mantlet by tady pak překážel o ten motor tady, takže to je otočené jenom takhle. Takhle zhruba. A se potom podíváme v tom Armor Viewer, tam je to krásně všechno vidět na stránce Tanks.gg. Co se týče motoru, je to šestkový motor na osmičkovém stroji. Má 734,5 koně s tím, že tam mám oba benzíny, s tím, že stroj váží 67 tun necelých, takže tam je něco málo přes 10 koní na tunu, kolem 12-13 koní na tunu. Ten stroj má určitě potenciál jezdit 30, 35,
ale ta maximálka mu to prostě nedovoluje. Tak, co se týče dohledu, tady ještě někde najdu dohled. 286 metrů s tím, že tam mám optiku a kolu. Co se týče toho equipmentu, tak teda tady máme určitě nabiják, pak pohon děla, protože to opravdu zaměřuje docela dlouho. A tu Coated Optics, nejde sem na ventilace, protože stroj je otevřený, jak vidíte, takže po výstřelové spodiny můžou volně odejít ze stroje, nemusí se to ventilovat právě pomocí ventilace a proto jsem sem zvolil optiku. Podle mě nejlepší volba, protože s tímto strojem se dá hrát docela agresivně díky té věži a není třeba s ním kempět, ani to dílo není moc na kempení, takže tahle kombinace pro mě určitě nejlepší. Co se týče tohohle, tak doporučuji ty dva benzíny. Normální 28 brutálně hoří, ale tenhle stroj hoří pouze do zadku a proto jsem se rozhodl vynechat Protective Kit. Případně můžete jeden benzín nahradit buď za Protective Kit nebo malý žrádlo a velký žrádlo samozřejmě samozřejmostí, který nám zvýší všechny atributy stroje o 10%. Co se týče munice, stroj může nést 40 kousků munice, rozdělil jsem to 20, 15 a 5, ty hečka se můžou hodit, ty goldy se taky můžou hodit, APčka budeme střílet primárně. Vidíme, že cena APčka je tisícovka, je to takový, jako není to ani nejdražší, ale ani nejlevnější, ale pokud s tím stroje přímo negoldíte a třeba nechcípnete a nepoužijete všechny spotřebáky, tak se s ním dají do plusu a za ten grind jsem i něco málo vydělal. Když jsme u těch consumables, tak tady klasická trojkombinace, repair kit, multipack a adrenalin. Hodně lidí tam vozí engine boost, ačkoliv já si myslím, že to je blbost, protože ten motor je dostatečně silný a ten engine boost vám nezlepší maximálku. Takže já třeba vídám lidi, že jedou prostě po rovině a dají si ten engine boost, ale ono vás to prostě nezrychlí. Takže ten engine boost je podle mě úplná blbost. Takže tak, to by bylo za mě. Tak, obecně o stroj, jak s tímto strojem hrát? Uvidíte v replayích, každopádně já jsem ho pochytil dosti agresivně díky té věži, což vám dává opravdu hodně flexibility, není to jako plesnivá 28, která je úplně hrozná, já ten stroj ze srdce nenávidím. Ten proti mě i bavil docela. Kdyby jezdil těch 35, jako teďka byl Bufflin na PC verzi, tak by to bylo úplně o ničem nevím a asi bychom zase bavili o jednom z nejvýkonnějších osmičkových TDček. Každopádně, toto dělo displeje 10 stupní deprese, dá se to krásně využívat na koukání přes kopce, plus s tím, že tento stroj má přece docela silný haldown, tak na nějakou trošku větší vzdálenost, jako tu střední middle long range vzdálenost na haldown, je tento stroj docela oříšek probít. Pro low tiery, jako je třeba Comet 43, jste frontálně velmi špatně penetrovatelní, samozřejmě to není jako ta 28, která má prostě 250 mm na předku, s tím, že tam ty má ještě asi trochu lepší uhlování. No, to bude asi stejný to uhlování. Každopádně, tak, s tím strojem teda se neuhlovat, stá s ním pokud možno na kolmo, maximálně lehonce neuhlovat ten vrch, ten přední plát, aby bok byl stále autobound pod velkým úhlem, ale abyste třeba tady dosáhl takových 220-230 mm. Já si myslím, že chce ten stroj jenom trošku pochopit a už to bude v pohodě. Tak, co se týče posádky, tak tady samozřejmě doporučuji mít všechny TD perky, samozřejmě logicky. A přemýšlím, to by bylo asi všechno z povídání takhle z garáže. Podíváme se ještě na statistiky. 144 bitev s tím mám. S tím, že tady ještě chybí nějakých kolik 12 000 expů. Nevím, jestli bude na konci tohoto videa live bitva, už jsem tohohle stroje tak přehraný, že to asi už skipnu za frička, kterých mám 130 000. Každopádně za 144 bitev jsem z toho protiáka vyexpil jak té třicku, tak pásy, tak 28, protože 28 jsem expil z tohohle stroje, protože byl levnější než z té 25 AT. Když se podíváme na 25 AT, tak zjistíme, že na něm v skutku nemáme mnoho bitev. Takže tak. Takže proťák. Nějakou dobu jsem tam držel 2300 průměrný damage. Nakonec mi to droplo na 2260, což i tak je dosa slušný na tak pomalej stroj. Mám s tím dvě hlídky s tím mám. Takže hashtag lightcar. A když se zkomparujeme s T28 normální, tak vidíte, že ten rozdíl v průměrném damage tam opravdu je a s tímhle strojem. To, že ten stroj nemá věž,
tak dělá opravdu hodně, tady je rozdíl prostě 600 průměrného poškození, 650 průměrného poškození. Tak jo, tak koukneme se teda na ten pancíř tohoto stroje. Tak, koukneme na to teda, tak, máme tady teda verzi, zase je to verze z PC vodka, s tím, že, jak asi víte, tak tam je ten model trochu jiný, tady už má ten stroj vlastně tu střechu, takže tam teda ventilace, každopádně ten pancíř je stejný. Takže ten vrchní plát, když stojíte, no, vrchní, je to prostě přední plát, jako, není to nějak vrchní, je to prostě přímo předek. Tak má někde kolem těch 220, ta vana tady je pak autobounce, protože tady je hodně velký úhel, autobounce myšleno pro většinu osmiček a devítek. Ta věž, ten mantlet odcinká v celku fakt spolehlivě, tadyhle ty cheeks mají takřka jen čistě tu nominální hodnotu, takže sem to jde probít, i například s nějakou nagolděnou sedmičkou, no a tyhle části té věže pak už se tady, ještě tady kolem těch cheeks to jde, ale tady se to už stává autobounce, protože tady už je prostě velký úhel a velká hodnota. Ty kopule tady nebudeme brát v potaz, protože v blicu teda ještě to nemá střechu, takže tam nejsou ani ty kopule. Tady, jak jsou ty pásy, a tadyhle ta část, takže tadyhle ty tři výstupky, tak tady je to pod velikánským úhlem, to vidíte, takže sem určitě nestřílet, mohlo by to zmást, jakože to je weak spot, ale určitě ne, naopak, je to tam ještě silnější. A samozřejmě, jako je zvykem, tak kulometní porty, v tomhle případě tadyhle, tak je kolem 150 mm, takže tam to jde s nějakou sedmičku prát i standardní municí. Ale podle mě lepší než mířit sem, tak je nabít si goldy a střílet to buď do té věže, nebo pokud máte dostatečně silný goldy, tak sem. Boky jsou teda slabý, jak fakt vidíte, 50, ta věž na bocích nebude moc cinkat, na zadku je teda taky 50. A ta věž ze zadu jako může odcinkat, protože je docela šerně neúhlovaná. Koukneme ještě na tu depresi toho stroje, takhle je to teda, počkat. 10 stupňů, to je v celku slušen, jako fakt hodně slušen. A když si to dáme normálně dorovna a budeme točit věží, tak vidíte, že víc než takhle tu věž neotočí, právě protože tady ten mantlet narazí na ten motor. Takže proťák nemá plně otočnou věž. Pro mě docela novinka a příště teda už budu vidět, že proťák se dá strašně snadno vyřídit, že se mu prostě nalepíte na zadek a on s tím nebude moc nic dělat. Tak jo, tak to by byl teda Armor Viewer, koukneme na pár komentovaných replayů, není jich mnoho a na konci ještě bude možná nějaká ta live bitva, ale to nesluju. Každopádně jdeme na ty replay. Tak, první z nich na mapě slepá kolej. Jsme v devítkovém losu a já se rozhodnu jet na mid, protože na midu můžu využít docela slušný dohled, který je teda necítí 290 metrů, jak jsme si ukazovali v garáži, tak částečně i Haldown, který se právě si mohl vytvořit svoji velmi dobrou 10-stupňovou depresí. Jinak to jsem nezmínil, úplně jsem na to zapomněl, tento stroj nabíjí 8,3 myšlo v úplně topovým setupu, tady jsem ještě neměl posádku, nabíjí 8,3 a nabíjí zhruba o sekundu díl než normální 28, s tím, že vývojáři si asi myslí, že ta sekunda míň reloadu na stejném díle u 28 vyváží deficit ve věži, ale whatever. Každopádně na midu jsem nikoho nespotl a všichni se spotli, koukám tamhle nahoře. Takže já jsem se tady dosunul a hnedka si mám tady nějakou ránu do lightweighta. Není to žádný problém. Takže byl to asi goldem, protože já jsem si asi myslel, že lightweight je strašně stronku tong a že to má větší armor než mouse kombinovaný s turetou IE7 a nevím. Každopádně tam jsem poslal ještě jednoho blinda, kdyby tam náhodou zůstal. Tady se teďka nějak pohybuju, bohužel nám tam už umřelo to naše metko, co tam jelo, myslím si, že to byl centiák. A posouvám se, čekám, až tým něco naspotuje. Tahle ta pasáž bude taková trochu nudnější, protože přesuny s tímto strojem není úplně to, co chcete, co si budeme povídat. Tamhle se objevil tortoise a já jsem zkoušel, jestli na to tortoise nemůžu. Nakonec jsem byl rád, že jsem na něj nemohl, protože když jsem na něj nemohl já, to přirozeně znamená, že na mě nemohl i on. A tortoise mě má na tři rány. S tím, že tortoise nabíjí opravdu kratinkou chvilinku, takže bych se během
maximálně 12 sekund to rozpadl. A šel bych do garáže a šel bych hrát něco jiného. Takže to bylo no, tak, takový štěstí v neštěstí. Nemohl jsem se do něj farmit poškození, ale zároveň on nemohl farmit poškození do mě. Tam se předtím objevil ten cent, já jsem mu nestřílel na tu věž, přece to byla docela velká vzdálenost a byla dost velká pravděpodobnost, že bych mu tu střechu trefil tak, že by to stejně bouncelo, takže jsem se na to radši vykašlal. No a jak vidíte na minimapě, tak ten tým hraje strašně pasivně. Jinak omluvte můj hlas, jsem pořád nachcípanej, jako tomu bylo v recenzi s Dragonem, když to, recenze protiáka vyjde hned den potom, tak za den se nevyléčím, že jo? Tam se spotl hnedka ten animátský centiák, já jsem se tam hned rozděl, bohužel on zhynul. Tady nedoměřená rána, ještě ta posádka dělala hodně, měl jsem nějaký 95%, třeba 93-95%, a ty snapshoty úplně nevycházely. Obecně ty snapshoty moc nevychází s tímto strojem, není to úplně ruský dělo, nicméně pár velmi dobrých snapshotů se mi už povedlo. Tady já hloupej jsem si dal auto-aim. A tady jsem přišel úplně zbytečně o jednu ránu. O jednu ránu, kterou jsem mohl dát do něj dřív a mohlo to trošku urychlit tu hru a zbavit mě to trošku stresíku, jak potom uvidíte ke konci. Tady se teďka stále posouvám, mám zaplý adrenalin, s adrenalinem nabíjím 7,1. S posádkou tady byl třeba krásný snapshot. S posádkou jsem nabíjel tuším pod 7, což je docela slušný. Hledal jsem se tady nějaký cíl. Mohl jsem tam na tu 69, bohužel jsem v ten okamžik neměl dobyto a stejně bych asi mysnul. Tady jsem si všiml na minimapě, že ke mně je Defender, tak jsem se na ně otočil. On mi dal ránu, vidíte, že mi ránu zmizela prostě třetina HPček. A on nabíjí ránu v zásobníku 7 sekund. Já jsem už nějakou dobu předtím nabíjel, takže tady mi to krásně vyšlo, takže jsem ho stihl zabít, aniž by mi on mohl dát nějakou další svou ránu. Tamhle to naše STčko bylo trošku rašnutý, já jsem si tady dal teda ránu do toho Tortoise, no a ten nepřátelský Lightweight tam teda zabil to STčko on teďka vycouval, rána mi zaletěla bohužel do koleček, takže jsem mu nedal tuším ani pás, ani poškození, neboli mi to bylo pek ničemu, a ještě jsem schytal bídně ránu ze zad, myslím si od toho Centa 7.1, a pokud se nepletu, tak to štíplo myslím si, že i Hashem. Protože on by neměl vůbec žádný problém pro Ješem. A ten Lightweight tady nevím, co jsem myslel. Za A vytřel do vagónu, nevím, co mu ten vagón udělal. A za B měl střílet do mě. Ale protože střílel do vagónu a ještě ke měl tak hrozně jolo, asi si myslel, že sedí v devítkový pade 4, že já mám stokový dílo a že ho neprobiju. Jak tady snapshot. Tak jsem ho zabil. Snapshotem teda rána do centa. Ten cent, já jsem se spletl. Ten cent měl totiž stokový dílo. Protože teďka vidíte, že mi dal kolem 200 a nabíjel velmi rychle. Takže měl stokový díl, takže mě předtím pláclo, nevím, co mě upřímně pláclo. Možná třeba soustřel tý 69 to centa. Nebo ta 69 hýčkem, nevím. Každopádně ta 69 teďka žije. A takže žije ještě to STAčko. To STAčko teďka se snaží ujet a za malou chvilinku vidíte, co se s ním stane. Dostane ránu od IS6, dostane ránu ode mě. A STAčko došlo právě teď, jo, prostě není, přivezou. Tak a tady ještě zbývala ta 69, s tím, že já jsem si doufal, že si dám ještě ránu, 69 nadsouvala, takže já jsem si tady vyžadal krásně tu Redly Woltersovku, takže Ace 3900 damage, High Caliber, válečník. Já IS6 jsme to tak jak trochu potáhli, ještě ta 50 nehrála úplně bídně. A co se týče teda této tabulky, tak má přes 4000 kombinovaného damage, což je docela slušný. A ten druhý replay, což bude teda trošku Camping One, tak jsme na mapě. Rockfield se to myslím jmenuje. jedu svou brutální, závratnou 20 km rychlostí doprava, protože jsme se spotli na jižní bázi a s tímto strojem se opravdu nehodlám škrábat tam nahoru, takže jedu sem dolů. S tím, že tady třeba potkám nějaký tančíky, který bych si mohl právě tady napravo, jsou pěkné haldown pozice, který bych si právě mohl přes 10 stupňů depresi a haldown nějakým způsobem pofarmit, ačkoliv nedisponuji nějakým úplně uchvatným DPMkem, tak není to nic nejhoršího, dá se s tímto strojem nafarmit. Tip, já mu dám Hčko do boku, on nevím, co se myslel, každopádně mu zbylo slovy jedno HPčko, ještě mi chtěl dát ránu, bohužel. Bohužel pro něj naše 50 ho dokončila velmi, velmi rychle. Valím se dál, valím a tam jsem přede mnou viděl, že byl nějaký stroj.
Já jsem se na ten stroj vykašlal a prostě jsem si řekl, že si sem vlezu na ten balkónek, že vlastně tam teďka přímo přede mnou na té levé straně se spotlo moc moc hevin a já si budu moct třeba na farmě nějaký to poškození. No a tady přes depresi už můžu dát hnedka první ránu. Tato rána do té padestovky prošla, protože zmizela, nerozbila se o zem. No a tady Panther 2, tak Panther 2 si jede, Panther 2 stokové ještě, nějak mě nevnímal, jak jsem dal ránu. Oni cinknu samozřejmě se stokovým dílem. Jako mohl by mě probít tím goldem do věže, v celku v pohodě, protože pokud měl aspoň to povídal z Panthera 1, který má přes 200 pene base, tak by mě goldem mohl probít v pohodě. Každopádně neprobil, nevadí. A však tady mi to ta IS6, myslím si, že to byla ta IS6, mi to vysvětlila. Já jsem jí to hned oplatil samozřejmě. Nebudu se s nějak vůbec mazat. A tady teďka budu stát a budu si farmit nějaký poškození. Teď jsem zkoušel Hčko do té padestovky, nakonec jsem si řekl, že on je pod blbým úhlem a je to na velkou vzdálenost. Možná by to nejspíš zaletělo třeba do pásu nebo do věže a tam by to nedalo damage, tak se radši střelil APčko. Tady mi to padestovka asi vysvětlila buď goldem nebo prostě penetrovala APčkem. Ještě mi dala track, ale toto byla tuším třetí rána, kterou vystřelila, bohužel to je smolná rána do IS6. A já jsem se předtím ještě stihl putnout jednu ránu do toho tygra krásně. Je šestka, která teď nějak šeší tady zadkem, není pro mě absolutně žádný problém, při trochu doměřeném dělu budu trefit ten zadek. Ta IS trojka se tam nějak dělala nějaký muhehe a padestovka si myslela, jak je strašně skrytá. Nebyla. Takže tady už jsem se nafarmil nějaký damage a ještě zbývají 4 tanky s tím, že ta IS trojka je takřka plná. Tady je docela šťastná rána, že jsem mu trefil vlastně ten předek toho tanku, ještě když nebyl úplně vyjetej, v podstatě jsem mu trefil jenom to kolečko. No a padestovku tady teďka bych finishnul, kdyby ji naše padestovka nedokončila. No a tady se mi ještě podaří pixel shot na to RUčko. A ještě tam pojede tuším dolů ta IS3, takže si dám ještě jednu ránu. Do toho RUčka jsem to teď zkusil nablindat, to si nejsem jistý, jestli to trefilo upřímně. A ještě si právě myslím, že stihnu jednu do té IS3. Jo, ona teď pojede dolů právě tam doleva. Potom Pantherovi 8-8, já do něj dám ránu. Taky opět dostal štěstí, že jsem trefil ten podvozek a není nic jinýho. A teďka ještě dám ránu do toho ručka ještě jednu. Dostal štěstí, že jsem toho trefoval. Bohužel vám spojlnu, ten kill se mi nepodaří ukrást, protože prostě zemře dřív. Ta rána by trefila, ale zemřel dřív, než tam doletěla. Takže takřka 4900 damage za trojnásobek, druhá třída spojenec a High Caliber, trošku škoda, že jsem tady neměl tankistu Kempera, ale co se dá dělat. Hrál jsem, tady jsem to docela damageově opravdu potahal já. Přes 5000 kombinovaného damage, to si myslím, že je velmi slušný. Ale tak já vím, že přece jen mě rádi vidíte se trápit, tak já vám teda pouze jednu bitvu s proťákem live ukážu. Dáme tam 145. bitvu a zkusíme dát nějakou strašně ace 5000 damage hru. Jinak 5000 damage jsem s tím nástrojem nedal, maximum bylo nějakých 4800, což jste viděli v replay právě. A měl jsem s tím docela hodně aceů. Pokud jste viděli taky tu půlovku s tímto strojem, to bylo to předešlý video, T28 Mountain Goat Prototype, The Best Hill Climber, tak přesně v tomto videu jsem dal svou půlovku, byla taková zajímavá, samozřejmě na konci tohoto videa bude na tento replay přímo odkaz, abyste se tím nemuseli nějak proklikávat zlouhavě. Tak, nějaký náš generál poručil, že R, což já s tím docela souhlasím. Vidíte, že ten stroj prostě má na to jet rychlej, jo? Že tu maximálku si drží, že to není jako 9.5, kdy se na tu maximálku sotva dostává. Ale má na to, dokonce i do těch kopečků dostat zrychluje. Nicméně prostě ta 20 je málo, kdyby to bylo třeba aspoň těch 30, kdyby to bylo 30 nebo těch 35, tak by to bylo možná až OP, protože tenhle stroj vlastně jediný, co má špatnýho, tak je ta pohyblivost a pak trošičku chování toho dělá. Mysnul se. A nemůže za to ta 7.5, já jsem vytřel ještě dřív, než do mě žduchnu a i tak se myslím. Někdy tomuhle stroji vychází snapshoty někdy vůbec, je to dělá hrozně náladový. Vypadně tuhle ráno do tý 520 bych si rád jako... No. Cerečko. Like
Tak, asi tady uděláme trochu push, a tak ne, protože tady bereme na 34. Takže že díky té věži se dá s tímto strojem hrát prostě jako s heavinou. Máte pancíř heaviny, máte, dá se říct, dělo z heaviny. To je by the way hodně, hodně šťastná rána na tu kopuli ještě s vysokým high role, damageově. Kdyby tento stroj neměl věž, tak je to úplně stejně plesnivý jako ta normální 28. Ta věž na TDčku dělá fakt hrozně moc. Protože vlastně TDčko z věží je... tak se dá uchopit agresivně. A to určitě je pozitivní. Protože s ním nemusí kempit smradlavě. No a teď dostanu ráno od toho objekta. Tohle nebude výhra, to nebude výhra tento už. Hej, asi Hčko, to je zapomínám CDčka. Mohl bych si zkusit toho objekta třeba nějak utočit. To je, tato bitva nebyla úplně, úplně dobrá. Ten tým byl zapíný. Každopádně, aspoň trošku jste viděli, jak, že se dá s tím starem hrát agresivně a později jsem držel krok s Heavinem. Takže to bylo docela... To je docela krátké story. Krátká story. Počkáme, až ta bitva skončí, podíváme se na závěrečnou tabulku. A mezi tím můžu ten stroj tady nějakým způsobem shrnout. Dá se v celku docela dobrý tank, hodně pomalej pro mě, jakožto hráče Lightu a Medek. Byl ten grind takřka nesnesitelný, ale díky tomu dobrému dělu, díky té věži a díky té depresi, kterou já mám opravdu rád, tak se tento stroj dál nějakým způsobem překonat. Naše devítka dala nulu, osmička dala nulu, já mám 2700 poškození, v podstatě jsem hrál s tou třickou a tím GameXtypem sám. Tak, koukneme na úplně závěrečné staty, toto byla moje poslední bitva. Děláte si ze mě srandu, že mám s protějakem horší win rate než s 28, nevadí, dobře. Tak jo, tak, to by byl teda live komentovaný replay. Tak jo, já teda doufám, že se vám recenze na tento stroj líbila, pokud ano, můžete video ohodnotit lajkem. Uprostřed vaší obrazovky nyní máte tlačítko odebírat, aby vám nevynikla další videa z mé tvorby. A kolem máte odkaz na, tuším, dva komentované replaye s tímto strojem. No, dva replaye, jeden je komentovaný, kolobanovka, druhá je ta vyžraná půlovka na Kempena, hashtag Kamzík, a třetí bitu vám tam nějakou vyberu. Tak jo, já vám moc krát děkuju za sledování. Ještě jednou vám teda poděkuji za sledování, teď jsem se do toho nějak zamotal. Já jsem Xero a budu se vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc a moc hezky a ahoj.